Dva. A ty vole, to je no control totální. Uo, tak to bylo těsný. Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska z trochu netradičního místa pro kola jsme ve Špindlu, a to proto, že se tady dneska jede závod, který se jmenuje Chinese Downhill. O co jde? Je to hromadný závod ve sjezdu, samozřejmě na kolech, na červený sjezdovce, který jede přes 200 lidí najednou, takže je to docela masakr. Já už jsem tady byl jednou před pár lety, takže mám nějakou zkušenost s tím, takže vím, o co se jedná. Uvidíme, jak to dneska dopadne. Rozhodně to bude hodně zajímavý. Takže já padám na lanovku, protože jsem dorazil docela pozdě, tak abych to všechno stihnul. Nazdar! Moc to nejede, ty vole! Jak záklon, je základ. Jasně. Záklon. Jedině v záklonu musíme jezdit tady. Tak tohle je jediný trénink, co si tady můžu vyzkoušet, jak to bude vypadat. Takže tam za mnou už se to připravuje na start. Už jsme si tam připravili kola, jede se takovým tím Le Mans stylem, to znamená, že se musí těm kolům doběhnout nejdřív. Takže jsem si ho to kolo připravil hodně blízko, doufám, že takticky dobře, uvidíme. Myslím si, že je to rychlejší vzít si to kolo a pak jet, než běžet daleko k němu. Jinak nevím, jestli jsem to říkal, ale jedou se vlastně dvě jízdy celkem. V první jízdě by mělo jet něco přes 200 lidí a to je jakoby kvalifikace na finále, druhá jízda, kam potom postoupí nejrychlejší stovka. Takže to je dneska cíl, dostat se aspoň do té druhé jízdy a pak se uvidí, jak to celý dopadne. Každopádně je to totální rodeo a řekl bych, že ta atmosféra tady už se teďka dá krájet. Je to mazec. Běž. Prdele. Tak to se moc nepovedlo. Nevadí. Ale taky to nebylo špatný. Hlavně se tady nerozsekat na začátku mezi těma lidma. Pár už na držku šlo. Ale v pohodě. Ty krávo! No control totální. Ne, ty krávo, týpek šel hrozně na XCčku. Ty vanty jak svině. Vole! Uo! Tak to bylo těsný. Ty vole, tady je to rozbitý! Woo!
hlavně tady není na držku. O, tady je to měkký. Na star hubanic, ty vole. Že se na tom dá normálně jet. Ty vole, tak to byl masakr. Akorát ty lidi jsem pojít. Ale dobrý. No pás. Ale tak první jízdu máme za sebou. Myslím, že jsem dojel docela někde vepředu. Takže v té druhé jízdě, v té finálové bych měl určitě bejt. Jel jsem tak napůl na jistotu. Je to fakt rodeo. Takže teďka jdem nahoru a na finále. Je to sranda, takže ještě jedničku. A teď je čas to pořádně napálit. Čau, co to tady je za taktiky? Já jsem si tamhle udělal před tím drážkou, už mi někdo obsadil. Prostě. Tak jsme tady zpátky na druhou jízdu. Z toho nejrychlejších teda. A teď to bude asi docela masakr, protože je tam strašně moc těch kolejí. Bude to hustý. Bude to hustý, ne? Bude to silně hustalo. Ty vole, to běhání, to mi fakt nejde. Pojď. Perco. Tak. Tohle bylo výrazně lepší. Ty vole, to je lidi. Ne. Ty krávo, tak teď je to fakt hustý. Tohle, teď jsem vepředu asi šestej. Ty vole, ty koleje. Tady je to fakt masakr. Tady brzdím. Na tohle fakt nemám. Tady to pr... Pustí. Ale tak docela dobrý. Vystartoval jsem fakt dobře. Na začátku jsem měl asi šestej nebo něco takového. Pak mě tam pár lidí předjelo. Jel jsem přece jenom trošku na jistotu. Byl to fakt metal. Ale myslím, že jak jsem to viděl odhadem, tak bych měl být mezi prvníma deseti. A to beru jako úspěch. Takže mazec. Počkáme si na výsledky. Matouš Silovský! Velká gratulace sekáči, vlíti nahoru, velký aplaus pro Mikyho!
Tak jo, to už je z tohohle videa všechno. Doufám, že vás to bavilo. Nakonec jsem skončil 11., což si myslím, že je docela v pohodě. Jel jsem si to hlavně užít a musím říct, že ten zážitek byl fakt hodně intenzivní. Teďka pomalu už se bude rozjíždět zase sezóna, takže v těch následujících týdnech těch aktivit a toho obsahu bude zase víc, takže se můžete těšit na další videa. Mějte se pěkně a doufám, že se brzo uvidíme. Čus!